Dobrovolný svazek obcí Lanškrounska plánuje budování dvou cyklostezek z města do okolních vesnic. Mají za úkol spojit Lanškroun s Šichlínkem a Sázavou. Na jedné z nich se již pracuje. Stavba nové cyklostezky vedoucí z Lanškrouna do obce Šichlínek byla zahájena již před prázdninami. Je tam momentálně vytyčena trasa, bagruje se tam, je tam stavební ruch. Začátek se nachází u nově vybudované haly místní firmy v Lanškrouně a pokračuje po levé straně komunikace do Šichlínka. Konec je navržen poblíž křižovatky se Sázavou. Podél cyklostezky, která je dlouhá přibližně 1 km, mají být umístěné cyklostojany. Součástí projektu je i vybudování veřejného osvětlení. Od zahájení provozu na cyklostezce by měli Lanškrouňáci i Žichlíňáci mít možnost jezdit bezpečně mezi obcemi a pokračovat třeba i dál. Cyklostezka má být dokončena během října. Na tento projekt získalo město dotaci ze Státního fondu dopravní infrastruktury České republiky. Smluvní částka činí 6 453 394 korun včetně DPH. Druhá cyklostezka, která má spojit Lanškroun se Sázavou, zatím realizována není. Na cyklostezku Sázava jsme prozatím dotaci nezískali. O tu, kterou jsme usilovali, o tu velkou dotaci, získali jsme malou dotaci z místní akční skupiny. V současné době se vedení města domlouvá s obcí Sázava na případném uskutečnění projektu za podpory té menší dotace.